Uherskohradišťské atletky doplácejí na nezkušenost i nedostatek času. Domácí meeting jim nevyšel. Slovácké léto po desáté. Oblíbený festival je vedle koncertů tradičně bohatý také na sportovní události. Hodonín hostil premiérový turnaj v rugby. Tamní oddíl Černých andělů skončil druhý. Vítejte u relace, která cílí na výkony regionálních sportovců. Prvoligová atletická soutěž mužů a žen se na jeden den přestěhovala do Uherského Hradiště. Ve třetím kole letošního ročníku se představilo 8 družstev žen a 7 mužů. Nescházely atletky domácí Slovácké Slávie a celky z Zlínského oddílu. Ženy Slovácké Slávie se po dvou prvoligových kolech držely na pátém místě. Výsledkově se jim zatím příliš nedaří. Je pravdou to, že nemáme tak silný kádr, jako byl v minulém roce, takže budeme rádi, když se v rozumné míře udržíme v první lize. Slabší výkony mohou souviset taky s tím, že některá děvčata teď před atletikou upřednostňují studium. Například jedna z opor Slovácké Slávie, 19-letá Kateřina Reslerová, má krátce po maturitě. Teď vlastně se chystám do Prahy na fakultu tělesné výchovy a sportu, takže bych u toho určitě chtěla zůstat. A uvidíme, možná trénovat za nějaký pražský klub nebo tak něco. V sobotních závodech se Kateřina Reslerová představila ve štafetě skoku dalekém i v běhu na hladkou stovku, kterou při prvním rozběhu zdolala druhým nejlepším výkonem v čase 13.54. Jelikož jsem teď vůbec netrénovala, protože jsem vlastně maturovala, tak si myslím, že to není tak špatné. Stovka Kateřiny Reslerové však byla jedním z mála povedených momentů atletek Slovácké Slávie. Představení na domácím tartanu se jim nevydařilo a v průběžné tabulce klesly z pátého na sedmé místo. Výborně si zatím vedou jejich soupeřky ze Zlína. Ženy jsou druhé, muži z Baťova města šestí. Plážový fotbal zahájil sportovní část oblíbeného slováckého léta v Uherském Hradišti. V pískové aréně na Masarykově náměstí se utkalo 12 týmů ve dvou skupinách. Vítězství, stejně jako v předchozích třech letech, vybojoval celek BG1 Larosko. Turnaj v plážovém fotbale pro registrované i neregistrované hráče bez rozdílu věku si znovu po roce našel cestu do Beach Areny v Uherském Hradišti. Hřiště sice bylo nevelké, i tak ale dalo některým fotbalistům pořádně zabrat. Je to náročnější než na trávě, je to takové prostě nezvyk, no. Jako nohy dostávají zabrat a jako skopnutí palce taky neujde. No. Na písku se objevila celá řada aktivních hráčů, od prvoligových až po zástupce základní třídy. Rozhodující však byly zkušenosti s plážovým fotbalem a ty jasně stanovily turnajové předpoklady. Třikrát za sebou to vyhrálo BG1, zase určitě budou favority. Třikrát s ním byli ve finále Royal Pharma, takže oni budou také favorité. Fotbalisté BG1 Larosko ani v letošním roce nezaváhali a ve finálovém souboji porazili tým s názvem Legendární. Na třetím místě skončil tým s recesistickým názvem Trhači řepy. Plážový fotbal byl jen jedním ze sportů, které se v rámci programu Slováckého léta představí. V příštích dnech mohou zájemci zavítat třeba na turnaj v petanku, plážovém volejbalu, na exhibici skateboardistů nebo na přehlídku kulturistů. Program uzavře finále volejbalového turnaje z prestižní série Staropramen Super Cup, kterého se účastní ti nejlepší hráči z celé České republiky. Běžec Filip Sasínek z Hodonína skončil v letošním ročníku ostravské Zlaté tretry třetí. Závod na 1000 metrů zaběhl v čase 2.19 a vylepšil si tak osobní rekord. Rychlejší než 21-letý Hodoňan byl jen Jakub Holuša s Keňanem Kipkečem. Jednu velkou sportovní premiéru zažil fotbalový stadion v Hodonínských Rybářích. Ve městě se totiž konal historicky první turnaj v rugby. Uspořádal ho nedávno založený tým Black Angels. Druhodivizní celek Black Angels se pravidelně připravuje na hřišti za Rybářskou Baštou. Pro svůj premiérový turnaj si ale vybral Rybáře, kde běžně trénují mladí fotbalisté Hodonína. Po ploše tak tentokrát místo kopačáku poletoval šišatý míč. Je to první turnaj, tak očekávám, že tady vlastně v Hodoníně prostě tento sport prosadíme. Ukážeme, že je to kvalitní sport a že lidi to naláká. Hodonínští rugbysté mají za sebou dva turnaje. Jednou byli druzí, po druhé obsadili čtvrtou příčku. Vůbec poprvé se ale současně museli zhostit i pořadatelských povinností. Na Slovácko si pozvali zdatné soupeře. Kromě jihomoravského rivala z Mikulova do Hodonína dorazili borci z Berouna, Havlíčkova Brodu a maďarské Budapešti. Yeah!
Hrálo se podle pravidel 13-kového rugby, jen hráčů nebylo 13, ale 9. A aby se to nepletlo, hrací doba byla 2x9 minut. Někteří diváci viděli rugby vůbec poprvé a byli možná trochu zaskočeni jeho tvrdostí. Právě ostré střety jsou kořením sportu, který v 19. století vznikl v Anglii. Zájem je veliký, protože vlastně když jsme začínali, tak to bylo kolem 5 lidí a teďka v klubu je nějakých 20 lidí. A začínají chodit i junioři, děti kolem těch 14 let a i mladší. Pořádající Hodonín nakonec při domácí premiéře skončil druhý. Lepší byli jen rugbysté z Budapešti. Třetí příčku obsadil Beroun. Pětadvacet tenistů se první červencovou neděli střetlo na staroměstském Širůchu. Turnaj ze seriálu Tekuza Masters v kategorii Medium se tam uskutečnil už po páté. Žádné překvapení se ale nekonalo. Do finále se probojovali favorité Pilčík s Máčalem. Teplé, dusné počasí, které panovalo v sobotu na Slovácku, tenistům příliš nesvědčilo. Mnozí brzy poznali, že hrát v jediném letním dni 5 či 6 setů je v skutku vyčerpávající. My, co máme tu kondici trošku lepší, tak nemáme s tím problém, ale tady ti starší 40-tníci, jim dochází síly v průběhu pavouku, takže máme trošku navrch. Tenisová Tekuza na turnaje pravidelně láká hráče z celého Zlínského kraje. Většina z nich se na Slovácko ráda vrací. Já jsem rád jezdím až teda ze Zlína, musím říct, ale přesto přeze všechno tady v podstatě žádný jiný takový turnaj, ať už na Zlínsku nebo i v okolí blízkém, není. Právě Josef Pilčík patřil mezi největší favority. Už několikrát ovládl zimní halový turnaj ve Starém Městě. Letní titul se mu ale zatím vyhýbá. Několikrát se mi podařilo postoupit, myslím, že loňský ročník. Třeba ze 6 účastí jsem 4x postoupil do finále, tam jsem teda 4x prohrál. Finálové prokletí Josef Pilčík neprolomil ani tentokrát. Martina Máčala sice v základní skupině porazil, ve finále už na něj ale nestačil. Máčal v rozhodujícím souboji zvítězil 7-5. Další turnaj Tekuza Masters kategorie Medium se ve Starém Městě uskuteční už tuto sobotu. Hodonínští druholigoví hokejisté mají za sebou neoblíbený letní drill. Na nadcházející sezonu se drtiči nepřipravovali pouze na zimním stadionu. Svá těla mučili také v tělocvičně a posilovně. Hodonínští hokejisté poslední 2 měsíce trénovali každý pracovní den. V pondělí pod vedením kondičního trenéra dřeli ve fitness centru. V úterý a ve čtvrtek se na zimním stadionu věnovali dynamice a posilování. Ve středu chodili do tělocvičny a v pátek se bavili kolektivními sporty. Letní suchou přípravu drtiči završili na konci června turnajem v plážovém volejbale a fotbale. Snažili jsme se to hráčům zpřednit tak, aby jich ta letní příprava bavila. Není to jenom o tom dají naběhat kilometry a nazbírat tunu železa, ale prostě, aby nám to opravdu něco dalo, tak jsme se věnovali hlavně té dynamice, rychlosti a výbušnosti. Přípravu v mateřském klubu absolvoval také útočník Jakub Seidl. 27-letý hokejista se po úspěšné sezóně ve francouzském Marseille vrátil do rodného Hodonína. Bývalý hráč z Nojma a Mladé Boleslavy tak bude v nadcházející sezóně oblékat znovu oranžovo-modrý dres. Já jsem byl v kontaktu vlastně s trenérama i s Vaňousem a paní Gajošovou a kontaktovali mě ohledně toho, že by tady mohla být nějaká nová vize, což mě docela nadchlo, takže jsem souhlasil s tím, že bych se chtěl vrátit a pomoct Hodonínu hrát vyšší příčky. Po Seidlovi získalo vedení hodonínského klubu i první posily do defenzivy. Z brněnské techniky ulovilo někdejšího mládežnického reprezentanta 22-letého odchovance Komety Jana Sedláka. Dalším jménem na seznamu noviců je o pár měsíců mladší Zbyněk Žabčík. Obránce ze Vsetína strávil poslední sezónu a půl ve Valašském Meziříčí. Fanoušci se mohou těšit i na kapitána Petra Peše. 34-letý útočník po konci minulé sezóny naznačoval, že kvůli rodině a pracovnímu vytížení už brusle obuje jen rekreačně. Po důkladném zvážení se však zapojil do společné letní přípravy. Rodina mě nakonec podpořila, že ještě teda sezonu mám zkusit. Moje manželka bude zhánět prácu a uvidíme, no, jak se to vyvine všecko. Drtiči teď mají volno. Znovu se sejdou až poslední týden v červenci. Před startem dalšího druholigového ročníku odehrají 8 přípravných zápasů. V létě se 2x utkají s Moravskými Budějovicemi, Trnavou, Havlíčkovým Brodem a Skalicí. Novou sezónu zahájí v polovině září domácím utkáním s Novým Jičínem. Také zlínští hokejisté za sebou mají 10 týdnů suché přípravy. Ševci teď mají 3 týdenní dovolenou. V pondělí 24. července vyjedou poprvé na led.
O náročnosti tréninku v posilovně vypovídají klubové záběry. Fotbalisté Zlína před blížícím se startem v Evropské lize dál mohutně posilují. Do Baťova města přichází Petr Jiráček, který si v dresu Plzně zkusil i prestižní ligu mistrů. Do klubu se vrací také odchovanec Lukáš Železník. Další posily jsou v jednání. Spekuluje se třeba o příchodu nizozemského útočníka Gino van Kessela z pražské Slavie. Oblíbený Letocha Cup po 15. Tradičního turnaje v Malé Kopané se na hřišti ve Vacinovicích zúčastnilo 16 týmů nejen z Hodonínska, ale také ze Slovenska a dokonce i z Velké Británie. Diskutovaným tématem posledních ročníků Letocha Cupu byl stav hrací plochy. Právě kvůli nekvalitnímu terénu spousta týmů odmítá do Vacenovic jezdit. Pořadatelé turnaje se snažili situaci řešit. S fotbalovými funkcionáři vyjednali kompromis. Alespoň v finále se odehrálo na hlavní ploše. Je dobré, že nám povolili aspoň to finále, ale prostě 12 týmů nám volalo a ptalo se, na jakém hřišti se to bude hrát. Když jsme jim řekli na Bčkovém, tak prostě řekli, že nedojedu. Jo. Měli zájem, ale hřiště jich odradilo. Do turnaje se nakonec zapojilo 16 týmů. Ty se rozdělili do dvou osmičlenných skupin, ve kterých se hrálo systémem každý s každým. Osmička nejlepších se následně utkala ve vyřazovacích bojích. Mezi hlavní favority každoročně patří tým Hodonín 91. Mužstvo složené výhradně z odchovanců hodonínského fotbalu v minulosti dvakrát prohrálo ve finále na penalty a i letos mělo nejvyšší ambice. Účast je slabší rok od roku, hřiště si myslím, že tak ještě trošku horší než loni, ale myslím, že to je stejně kvalitní turnaj. Nahráváme spolu už od malička, tak vždycky toto bereme jako si spolu zase zahrát, takže hlavně s partou být a zahrát si fotbal. Favorizovaný Hodonín 91 nakonec překvapivě skončil už ve čtvrtfinále, když nezvládl duel s Kanonýry. Z vítězství se radovali mlátičky z Nového Mesta nad Váhom, které ve slovenském finále porazili obhájce trofeje z Brodského 3-0. Nejlepším hráčem turnaje se stal Lukáš Koplík. Už 2 roky slouží workoutové hřiště v Kyjově veřejnosti. Vůbec poprvé však hostilo soutěžní klání. Do bitvy se soupeři i s vlastní vahou se pustilo 16 účastníků. Z celkového počtu přihlášených hned polovinu tvořily ženy. Tato dáma se sice nezapojila, i bez ní se však na hrazdy vyhouplo 8 silaček. Organizátoři přitom původně počítali pouze s mužskou kategorií. Už jsem to hřiště založil, tak teď se starám o to, aby bylo plně využívané. My se tady lidi sešli, aby se poznali, aby obkoukali nějaké cviky, dozvěděli se něco o tom, jak cvičit. A zasoutěžili si. Pro workout jsou typické cviky s vlastní vahou. A tak účastníci soupeřili třeba v tom, kdo udělá více kliků na bradlech, dřepů na jedné noze nebo zhybů. Pravda, ženy nad hrazdu pomáhla vynést tato guma. I tak si však některé nezapsali ani bod. Jedním z favoritů byl 19-letý David Osvětiman. Kouzlo workoutového cvičení mu před 3 lety ukázal bratranec. Od té doby mu věnuje veškerý volný čas. Cvičím co nejčastěji, asi každý den. A speciální trénink na tuto soutěž byl? Nebyl, cvičím furt stejně. Workoutové hřiště v Kyjově vyrostlo před 2 lety. Za tu dobu se stalo nedílnou součástí městského stadionu, kde ho denně navštíví i několik desítek sportovců. Je to zajímavé, ale častěji je využíváno přes všední dny než přes víkend. A teď v létě by se dalo říct, že průměrně kolem 10 lidí tady je naraz. Ve večerních hodinách mezi 5. a 7. Ale samozřejmě lidi chodí během celého dne. Vítězem premiérového klání se nakonec nestal černý kůň David, i když si zapsal úctyhodných 18 zhybů na hrazdě a 29 kliků na bradlech. V ostatních disciplínách už ale tolik nedominoval a skončil těsně druhý za Erikem Steiningerem z Kyjova. Nejsilnější ženou byla Lenka Gasnárková, zakladatelka Vracovského centra pohybu LG Fit. První prázdninový sportovní magazín je u konce. V tom příštím zamíříme, jak se na léto sluší, třeba k vodě. Hodoničtí veslaři uspořádali všestrannou sportovní přípravku. Na viděnou.